Já vás vítám, děti jakéhokoliv věku. Dneska se potkáváme na krásném místě. My jsme v Novinách pod Ralskem, konkrétně na průrvě Ploučnice, což je tady ta řeka. A na tomhle místě, když se na ně podíváte, tak je vám jasný, že to úplně vybízí k tomu natočit tady nějaký film nebo pohádku. A pohádka se skutečně tady točila. Konkrétně to byla Princezna a písař. A tady na této cestě, tím tunelem, tou průrvou projížděl právě písař s princeznou, když utíkali ze zámku. A my se určitě půjdeme podívat ještě přímo do té průrvy, ale to budeme muset líst tamhle ten kopeček a dostat se tam zezadu. Takže se tam určitě potkáme a my jdeme škrávat se do kopce. Je mokro, tak nám to moc asi nepůjde. Konkrétně z tohoto místa utíkali vlastně ta princezna s tím písařem. Ze zámku tam samozřejmě ten tunel je slepý, ale v pohádce to vlastně bylo ukázané, jakože tam vede sklepení o podzemí toho království. Tady vlastně nad tím, když uvidíte, tak žádné království není, ale do toho jsou ty pohádky, aby se to sestříhalo tak, aby to opadalo pěkně. Celé to byl podvod! Tady se dá svít do vody a opravdu jenom s vykasanýma kalhotama se dá ta průrva projít. To jako, že já mám líst do vody? My už jsme to procházeli v létě, takže vám jenom použiju záběry, které jsem teda natočil, ať to nemusíme znovu absolvovat, protože ty džíny přece jenom by se asi kasaly horko těžko. Tak, jsme na pohádkovém místě, tady se natáčela pohádka Princezna a písař. Ještě se podíváme, kde utekla princezna z hradu. To je na druhé straně. Tak, zuli jsme boty a jdem průrvou po stopách filmové pohádky Princezna a písař. Tak jsme na místě, kde v té pohádce utíkala odsaď vlastně takhle sem na vodu. Tady byl přivázaný člun. Oni utíkali takhle ze sklepení hradu. Pašku, vždyť nemám ani meč, není ti to trapný. Rovnej. A takhle se tady byl přivázaný člun a tady nasedli a ujížděli. Tamhle už je ústí. Verunko, jak se cítíš? Jako strašidlo. Jako strašidlo. Jako ta princezna, akorát bez lodi. Princezna bez lodi, mě přijímáš takové, jak jsi osvícená, tak mi spíš přijdeš jak jeskyňář nějaký. S tou helmou. To jo, jak nebudu. Jo, jo. Tak jdem dál. Tak, další záchytný bod. Teď si úplně nejsem jistý, jestli to nebylo teda tady, ale to potom porovnáme na té pohádce. Jestli neutíkali teda na tu loďku tady sem. Takže uvidíme potom v té pohádce, jestli to bylo tohle nebo... A nebo tady. Uvidíme. Tak, každopádně jdem dál, protože tamhle už je konec. Tak jsme u cíle, tady čekal na té skále ten zlej a chtěl zabránit té princezně a písařovi projet a oni ho schodili do téhle vody a spadnul.
Tak a teď nás čeká zase cesta zpátky, protože se nechce namočit. Až tam jedna spadne, jak se budu divit. Tak už se vracíme na místo, z kterého jsme vyšli. Barunka to pojmenovala želva. Už jsem to říkal, no. Se zájemně podržíme, aby jsme se mohli obout. A jedeme zase na kole dál do stráže. Tak, pokud se vám líbila pohádka Princezná písař, můžete mi dát like. Nebo pokud se vám líbilo tohleto video, tak mi můžete dát like, já už nějak poznám, který. A pokud mě chcete podpořit v této tvorbě, můžete dát odběr, aby vám neuteklo další video. Tak co máme dalšího? A příště se určitě podíváme na místo, kde se nenatáčela jenom jedna pohádka nebo jeden film, a je to oblíbená lokace, kde se toho natáčelo hodně a vy asi zjistíte i proč. Buďte se krásně. Ahoj. No, nebylo to nejhorší.